Vítejte u dalšího videa Najády zaměřeného na Commander formát. Já se jmenuji Petr Segman a pro Najádu točím videa a píšu články o EDHčku. Dnes se díváte na první vydání naší pravidelné měsíční Commander kuchařky, ve které věříme najdete nápady na nové EDH balíky. Ten dnešní díl je zaměřený na skauty a je tak trošku slabší powerlevelem. Nicméně pokud vydržíte a budete se dívat i na další díly, přitvrdíme a dočkáte se silnějších balíků. Musím také zmínit, že ke každému takovému videu vychází i článek a probíhá k němu hlasování. Na začátku měsíce tedy budete mít možnost ovlivnit, jaký generál se umístí mezi ty tři, kterým se budeme v daném článku v daném měsíci věnovat. Tak a teďka už nezbývá, než se pustit do čestných uznání a vrhneme se do samotného videa. Čestná uznání v těchto těch kuchařkách budou poměrně jednoznačně definovaná. Jedná se o generály, kteří se nedostali přes vaše divácké hlasování. V tomto vydání se jedná například o Selvalu Explorer Returned, o třímanovou zelenobílou legendu, která má schopnost parlay a zatapnutí ukáže vrchní kartu všech balíků, respektive všichni hráči ukáží vrchní kartu a vy si za každý nonland takto ukázaný přidáte zelenou manu a získáte jeden život. Potom si všichni líznou jednu kartu. Směr, kterým jsem chtěl tehlet ten balík ubírat, je poměrně komplikovaný a sice je na jedné straně zaměřený na to, že si lížete vy víc karet v kole a využíváte tak schopností jako Jor-El, Mjolnir Reclus a vytváříte zelené kočky a současně manipulujete zvršky knihoven ostatních hráčů, tak jak bývá v takzvaném Lantern Controlu zvykem. Vím, zelenobílý Lantern Control ještě k tomu v EDHčku je poměrně netradiční, nicméně netradičnost nebo respektive vybočování z toho, co je takovým tím trendem, je takovým jakýmsi posláním těchto z těch kuchařek. Další karty, které by tady našly uplatnění, je například Ornate Kanzashi, čili karta, která umožňuje exalnout vrchní kartu některému z oponentů a vy si pak můžete zahrát. Dál tu máme Selvalas Charge, která je fajn v momentě, kdy vy víte, co je na vrškách každé knihovny, anebo Codex Shredder, který umožní v klíčový moment nějakou tu kartu z vršku knihovny odmlít. Další generál, který se nedostal na náš výčet, je Nissa Resurgent Animist. Jedná se o třímanovou monogreen 3-3 Elf Scout legendu, která má schopnost Landfall a při příchodu landu si přidáte jednu jakoukoliv manu. A pokud je to podruhé, co tahle ta abilita rezolvla, co se vyhodnotila, tak ukazujete z vršku balíčku karty, dokud neukážete elfa nebo elementála a tu danou kartu, kterou ukážete, si dáte do ruky a zbytek na spodek v náhodném pořadí. Tehle ten balík jsem chtěl postavit na zneužívání toho hledání elementálu a na takovém, nechci říct kombo, ale spíš hodně synergickém balíku postaveném okolo Titánii, ať už Titánii Protector of Argoth nebo Titánia Nature's Force, různých synergií se zeměmi, s obětováním zemí, zeměmi v hrobě a podobně, jako je Elvish Reclaimer nebo Zuran Orb, který tady neuvádím. Ashaya Salt of the Wild by se určitě jako elementál v tomhle balíku taky nestratila. A samozřejmě bychom hodně zemí hráli krz hrob pomocí Crucible of Worlds a jemu podobných efektů. Poslední generál, který se nedostal na náš seznam, je Tolsimir Friend to Wolves. A tehle ten balík by byl asi nejjednodušší z těchto z těch zmíněných a sice jednalo by se o Wolf Tribal, o vlčí balík zaměřený na tenhle ten creature typ. To znamená, by byl plný kart jako Wicked Wolf, Briarpack Alpha a podobných vlků napříč všemi sférami a napříč všemi pláněmi Magicu, Hollow Wench, Overlord jako skvělý lord, který vytváří vlky. Dále by jsme tu určitě našli karty, které podporují obecně tribal balíky jako And They Shall Know No Fear a podobně, anebo Ramwalker, který je takovým, řeknu, čestným zástupcem té vlčí rasy, protože má ten creature typ schovaný v tom changelingu. Tím bychom měli všechna čestná uznání z cesty a můžeme se pustit do balíků, kterým se budeme věnovat trošku podrobněji. Tím prvním z nich je Gor Muldrak, Amphinologist. Jedná se o zelenomodrou legendu za 3 many, která má jednak abilitu, která poskytuje vám a všem permanentům, které kontrolujete, protekci před salamandry, čili před mloky, a současně na konci každého z vašich kol vyrobí každému, kdo kontroluje nejméně potvor, 4-3 modrého mloka, nebo mločího válečníka. K téhle legendě vám povím jenom něco málo z jejího pozadí, z její historie. Jedná se o postavu, která
varuje před mločí apokalypsou a tvrdí, že mloci ovládají celý svět a za chvilku zahubí lidskou rasu, když to řeknu v kostce. Možná si trošku tenhle ten příběh dobarvuju, nicméně pokud vás tohle to zaujalo, tak si můžete najít to přesné vizární vysvětlení. To, co mě vedlo k tomu tehle ten balík postavit, je potřeba nebo taková dlouhodobé nutkání využívat karty jako Garrox Uprising, Elemental Bond nebo Tribute to the World Tree trošku kreativněji, než třeba bývá zvykem. Tato ta abilita, která na konci každého z vašich kol vyrobí každému hráči, co má nejmíň potvor mloka, přesně splňuje tuhle tu podmínku a dovolí vám teda za tyhle ty karty lízat karty do ruky. Původně jsem myslel, že tenhle ten balík postavím kolem Gut, True Soul Zealot, což je moje oblíbená goblinní šamanka, kterou se snažím stavět ve spoustě různých variant, nicméně potom, když jsem začal koukat na ty scouty, které bych vám představil, mi tehle ten Gormuldrak padnul do oka a přesně se mi hodil na tehle ten nápad. Těch karet, které tohle umožňují nebo které vás odměňují za potvory s velkou silou, které přichází na vás Battlefield, je poměrně dost. Máme tady třeba Kioru, Behemoth, Beckoner anebo Cream of the Crop, které vám s příchodem každé potvory umožní vybrat jednu z vrchních X podle její síly a tu danou kartu si nechat na vršku a zbytek dát na spodek v jakémkoliv vámi srovnaném pořadí. Naším cílem ale bude být stále mezi těmi hráči, kteří mají těch potvor nejmíň. Proto tehle ten balík povedeme trošku, řeknu, aristokratickou cestou a budeme ty mloky pravidelně obětovat. Zelená nám v tomhletom dává spoustu zajímavých karet, které nám ty mloky promění ve skvělou karetní výhodu. Snad úplně nejlepší kartou v tomhle balíku podle mě bude Greater Good, které vám umožní každého z těch mloků seknout a líznout si 4 karty, následně 3 vyhodit, takže naprosto skvělá selekce těch karet. Dál tu máme Sorcery a Instanty na podobný způsob Life's Legacy, který vám lízne karty podle seknuté power. A Momentus Fall, který vám lízne karty podle seknuté power a získá životy podle toughness, ale je instantní, to znamená, můžeme ho hrát úplně kdykoliv. Protože opravdu chceme ty mloky pravidelně zařezávat, tak zahrneme i bezbarvá řešení, což jsou Phyrexian Altar, případně Ashnod's Altar, Kalingdaes, což je karta, která je podle mě podvyužívaná, nebo respektive není dostatečně využívaná v EDHčku, já se ji snažím nacpat všude a poměrně dobře funguje. No a pak je tady naprosto skvělá karta Eldrazi Monument, který vašim mlokům dočasně poskytne 1-1 Flying a Indestructible, nicméně vás na začátku kola donutí nějakou tu potvoru seknout, což může být právě ten mlok, abyste se dostali mezi hráče, kteří těch potvor kontrolují nejmíň. Protože vytváříme tokeny, tak zahrneme i spoustu karet, které s těmi tokeny skvěle fungují, takže tady máme klasickou Doubling Season, která v těchto balících určitě nesmí chybět, Parallel Lives, které fungují velice obdobně, v zelenomodré máme navíc přístup k Adrix a Nef, což jsou Twincasters ze Strixhavenu, kteří vlastně také doublují kreaci těchto z těch tokenů, Primal Vigor, netřeba komentovat, ale i jiné karty, které nedablují sice, ale s těmi tokeny fungují skvěle, což je třeba Idol of Oblivion, který nám umožní líznout si kartu, pokud jsme v daném kole vytvořili token. A nebo potom Shark Typhoon, který tady mám hlavně z toho důvodu, že spousta karet v našem balíku budou non-creatury. A když už tady máme tu suitu kolem těch tokenů, tak proč nezahrnout tuhle tu skvělou Sharknado kartu, která nám bude vytvářet sice žraloky, ale myslím si, že naši mloci si s těmi žraloky budou poměrně dobře rozumět. Protože mám rád trošku, řeknu víc, janky směry těchto z těch balíků a rád využívám karty, které třeba v jiných balících nemají tak dobré využití, uvedu ještě pár karet, které vás možná trochu překvapí. Jako první tady mám Trickery Charm, který má 3 možnosti, jak ho můžete využít, jak u charmů bývá zvykem, a sice buď můžete nějaké potvoře poskytnout flying, nebo změníte creature typ nějaké potvory na vámi vybraný, anebo se podíváte na vrchní 4 karty vašeho balíku a dáte je zpět v jakémkoliv pořadí. Důvod, proč tady tahle karta je ta prostřední abilita, protože krom té ability, která mloky vyrábí, má Gormuldrak ještě tu abilitu, že vám poskytuje protekci před těmi mloky, před těmi salamandry a vy tedy tímhle s tím Trickery Charmem dokážete zabránit nebo respektive dokážete nějakou potvoru změnit na mloka a tím ji vlastně schovat do té kategorie, proti které máte vy a vaše permanenty protekci.
Obdobně bude fungovat i Mist for Musk, která je trošku, řeknu víc, telegraft, víc daná najevo, že se to tak stane, protože ji musíte zahrát jako sorcery, nicméně vám opět za jednu manu umožní změnit creature typ dané potvory na cokoliv. A v neposlední řadě Wings of Velis Vel, což je instant, který změní potvoru na 4-4 se všemi creature typy, což spadá opět do naší kategorie mloků, proti kterým máme protekci. Ameboid Changeling vlastně technicky spadá mezi naše mloky, protože opět má všechny creature typy a umožňuje nám opět za tapnutí změnit podobu jakékoliv potvory na creature typ, respektive na všechny creature typy, tudíž opět na mloka, případně nějakou potvoru zbavit všech creature typů, což se v době slaverů možná bude hodit. A závěrem tady uvedu samozřejmě ještě dvě poslední karty, z nichž jedna je Amphin Mutineer, což je mlok, který vyšel ve stejné edici jako Gorm Muldrak a umožňuje nám zbavit se nějaké cizí nesalamandří nemločí potvory a vyrobit i místo toho onu 4-3 Salamander Warriora. A má Anchor, to znamená z hrobu ho můžete za 6 man položit na stůl celkem 3x, nebo respektive tolikrát, kolik máte oponentů, a tu abilitu tím pádem tolikrát i spustit a zbavit se vícero potvor najednou. A jako úplně poslední kartu, kterou tady zmíním, poslouží nám jako zástupce karet, které mají abilitu Ferocious z Khans of Tarkir, nebo respektive i Fate Reforged, je Stubborn Denial, který funguje naprosto skvostně, protože nám za jednu modrou umožní skantrovat jakékoliv non-creature kouzlo, tedy za předpokladu, že máme alespoň jednoho z našich mloků se silou 4 na stole. Vím, že tenhle ten balík možná působí trošku, řeknu, slabší a víc janky, nicméně, jak jsem avizoval na začátku, celý tenhle ten díl je motivovaný scouty a snaží se stavět netradiční balíky kolem potvor, které mají ten creature typ scout, takže hold, musíme trošku přimouřit oči nad tím power levelem. Věřím však, že si tehle ten balík najde své oblíbence nebo někoho, kdo si ho zkusí postavit, a pokud se tak stane, budu moc rád, když mi o tom dáte vědět. Pokud máte k tomu balíku jakoukoliv připomínku nebo nápad, co by bylo v tomhle balíku super, určitě nezadráhejte a napište nám koment pod tohleto video, budeme rádi za jakoukoliv reakci a já si moc rád počtu vaše nápady, jak tehle ten balík dá zdokonalit. Další balík, na který se pořádně podíváme, bude balík soustředěný kolem partners páru Arden a Alena. Jedná se jednak o bílou legendu za 3 many 2-2 z partner Arden Intrepid Archaeologist, což je Core Scout, který vám na začátku vašeho kombatu umožní přesunout jakékoliv množství vašich aur a equipmentů a přilepit je k nějakému permanentu nebo hráči. Druhý partner je Alena Kessig Trapper, což je Human Scout 4-3 First Strike, který vám zatapnutí umožní přidat červenou manu podle největší power napříč potvorami, které přišly na bojiště pod vaší kontrolu tohle kolo. Tehle balík asi znáte hlavně jako equipment balík, nicméně já vám představím alternativní recept na aury nebo respektive na enchantmenty. Základní myšlenka je dostat na stůl potvoru, které posílíte sílu, ať už kartami jako Consuming Fervor, Daybreak Coronet nebo Madcap Skills, které nám to umožní na poměrně nízkých manakostech, anebo nějakým větším efektem, což je třeba All That Glitters, který ve chvíli, kdy máme vícero enchantmentů, dává slušný boost, Angelic Destiny, který poskytuje +4/+4 Flying, First Strike a ještě k tomu typ Anděla a vrací se nám do ruky, pokud potvara umře, anebo obrovskou Eldrazi Conscription. Možná se vám teďka ta konskripce zná trošku přestřelená, že si ji nikdy v EDHčku nezahrajete, speciálně mimo zelenou, nicméně uvidíte za chvilku. Jakmile budete mít takhle silnou posílenou potvoru, tak můžete využít schopnosti Ardena a tyhle ty všechny aury přesouvat na potvory, které právě přišly na váš battlefield nebo pod vaší kontrolu. V ten moment vám náš druhý generál Alena Kessig Trapper umožní přidat doma na půl spoustu červené many, kterou můžete využít buď na hraní právě těch větších enchantmentů jako Eldrazi Conscription, anebo ještě líp utratit do posílení některého z vašich útočníků pomocí nějakého z dračího dechu, to znamená buď Crown of Flames, Dragon Mantle, nebo poměrně nová Draconic Destiny, které vám umožní do potvory nasypat množství červené, respektive u Draconic Destiny generické many a posílit její sílu. A
dostat tak poměrně slušný damage do vašich oponentů. Skvělými cíly pro tehle ten typ očarování nebo enchantmentů budou Double Strike potvory, ať už třeba Miran Crusader nebo Swiftblade Vindicator, které při jednom útoku dokážou sebrat třeba i půlku nebo i víc životů nějakému z vašich oponentů, anebo karty jako Rayaf Mastersmith, které poskytují Double Strike jakékoliv vaší potvoře, která má na sobě enchantment nebo equipment, ale to se nás v tuhle chvíli netýká. Musím se vám trošičku pochlubit, protože další karta, kterou vám ukážu, je Staff of Domination. Ta funguje naprosto geniálně s naší druhou commander, nebo s naší druhou generálkou, s Alenou, protože ve chvíli, kdy vám Alena přidává alespoň 4 many, tak vy můžete neustále využívat Staff of Domination, respektive když vám přidává alespoň 5 man a máte Staff of Domination na stole, tak vám umožní vygenerovat nekonečno many a následně využívat ostatní ability Staff of Domination, abyste tu hru dotáhli do konce. Mně se tohleto povedlo v draftu původních Commander Legends, proto tuhletu kartu tady mám uvedenou i z takové trošku nostalgické nebo z takového nostalgického důvodu. Nicméně v tomhletom balíku, pokud chcete mít nějakou jistotu, že ta hra bude směřovat vaším směrem a že někdy skončí, tak doporučuji tuhletu kartu zahrnout. Musím ale zmínit ještě spoustu dalších karet, mezi které patří klasický support enchantmentů, ať už se jedná o Mesa Enchantress, která vám dává kartu pokaždé, když sešlete enchantment, případně Core Spirit Dancer nebo Sram Senior Edificer, které vám oba dva poskytnou kartu, pokud sesíláte auru. Většina enchantmentů v našem balíku budou aury, to znamená, rozhodně nebudete strádat nebo nestane se nám, že ty karty nebudeme lízat. Dál tu máme Winds of Wrath, které smažou nebo respektive zničí všechny potvory, které nejsou očarované, takže vy dokážete, pokud s tím počítáte, že ty Winds of Wrath, že tyhle ty vrata budete hrát, můžete postupně napříč pár koli rozdistribuovat aury pomocí Arden a následně zničit potvory hlavně asi vašim oponentům. A v neposlední řadě je tady Valduk, Keeper of the Flame, který může fungovat jako poměrně nečekaná win kondice, kdy vy, pokud máte na stole dostatek aur a vyložíte Valduka, můžete je všechny v kombatu na něj přesunout a stihnete to vyhodnotit tak, že pokud necháte vyhodnotit Ardenův trigger dřív a posunete všechny aury na něm, tak ten trigger u Valduka se spustí až potom a vyhodnotí se ten počet aur a equipmentu až v momentě, kdy se ta aura nebo kdy se ta abilita bude vyhodnocovat a vy si tak vytvoříte plný board 3-1 elementálů s hastem a stramplem a dokážete tak ten váš útok poměrně silně podpořit. Vzhledem k tomu, že ten náš balík je hodně centrovaný kolem generálů, tak nesmíme zapomenout na karty, které nám ty generály ochrání. Máme tady karty jako Blacksmith Skill nebo Fight as One. Fight as One je naprosto skvělý v tom, že nám ochrání oba dva generály, protože Alena je human, je člověk a Arden je core scout, takže non-human a vy si tímhle s tím jedním instantem dokážete ochránit oba dva z vašich generálů. Dál tady máme nečekaný counterspell v bílé, counter target spell that target gets a permanent you control, rebuff the wicked. Dál tu máme, pokud máte to štěstí, že tuhle kartu vlastníte nebo si ji otevřete v nových Commander Masters, Deflecting Sword, anebo řeknu budget verzi Bolt Band. Ta se možná zdá, že stojí 4 many a málo kdy se vám stane, že ji budete hrát zlevněnou, nicméně myšleme na to, že ta podmínka Power 4 a větší je splněna právě třeba Alenou, anebo některou z vašich potvor, která na sobě má pár těch aur, které tu sílu posilují. A v takovém případě se může stát, že máme sílu dokonce 7 a víc a v ten moment můžeme zadarmo hrát i Not of This World. Tak, tím bychom měli ochranu našich generálů zajištěnou a já vám teďka uvedu už jenom pár karet závěrem, které by se v tomhle balíku rozhodně mohly uplatnit nebo které by možná v něm dokonce neměly chybět. Patří sem třeba Ethereal Armor, očarování, které poskytuje +1/+1 za každý enchantment, který kontrolujete a first strike dané potvoře. Dále tady Wild Soul of Steel, který pokud na něj nasypete všechny vaše aury a zaútočíte s ním, tak si líznete spoustu karet a doplníte tak svoji ruku.
Umbra Mystic, která poskytne všem vašim aurám Totem Armor, což znamená, že v případě, že ten permanent, který je očarovaný tou danou aurou, by měl být zničen, tak můžete seknout tu auru, která, nebo zničit tu auru, která je k němu přilepená a má tento ten armor, a odstranit z potvory všechny damage. Dále tady Light Pause, Emperor's Voice, který vám umožňuje při příchodu aury na váš battlefield najít další auru ve vašem balíku, která stojí míň a má jiné jméno než aury, které už kontrolujete, a dá ji na battlefield přilepenou k Light Pause právě. Fervor, ten je tady jako zástupce karet, které poskytují haste vašim potvorám, protože v momentě, kdy já všechny svoje aury přesunu na nově příchozí potvoru, abych získal z Aleny co nejvíc many, tak by se mohlo stát, že s ní nezaútočím, ale karty jako Fervor nebo případně Anger vám tohle to umožní a vy tak nepřijdete ani o jednu půlku, to znamená ani o veliký útok posíleným útočníkem, ani o spoustu many, kterou vám vygeneruje Alena. A v neposlední řadě tady uvedu trošku jako cheat nebo jako takové odbočení od tého mého tématu Umbral Mantle, který vám umožní, pokud Alena dává alespoň 3 many, jí vydupat do nekonečně velkých rozměrů a potom někoho zašlápnout v jednom útoku, pokud některou z vašich aur přidáte například Trample. Opět, i tahle ten balík jsem si vědom, že je trošku slabší než třeba některé balíky, na které jste na vašich EDH stolech zvyklí, ale zase věřím, že se jedná třeba o netradiční přístup k téhleté partnerské kombinaci k Arden a k Aleně. Tím bychom měli 2 z balíků za sebou a my se teďka pustíme na ten poslední balík a tím není nikdo jiný než volba čtenáře. Než se pustím do decktechu kolem Hanse, bych rád poděkoval všem, kdo se zapojili do hlasování o tomhletom místě v naší kuchařce, a současně vybídnul všecky, kdo to nestihli, aby se podíleli na tom hlasování zářijovém a vybírali z nových legend, které zahrneme v trojici kuchařky zářijové. Současně bych vám rád maličko představil historii tady toho Hanse Eriksna, a sice poukázal na pár karet, na nich se ukázal ještě než dostal svoji kartu. Jedná se o karty Lurgoyf, která má ve flavor textu naprosto skvostnou a ikonickou větu Ach Hans Run is Lurgoyf, a je to citace Safi Eric's Daughter, což je jeho sestra a jsou to její poslední slova. A ona sestra Safi následně dostala později i svou kartu, na které ve svém flavor textu opět tahle ten příběh trošku dokresluje a rozvíjí. V neposlední řadě tady máme kartu z Unhinged Ach Hans Run, která mechanicky tahle ten encounter nebo tohle setkání naprosto skvěle vystihuje. Takže pokud vás tahle ta saga zaujala, doporučuji si trošku pohledat a pobavit se nad tím, co tohle z toho našeho Hanse vlastně potkalo nebo čím si musel projít. Mechanicky se jedná o 4-manovou červeno-zelenou Human Scout potvoru 1-4, která při útoku ukáže vrchní kartu vašeho balíku. Pokud je to potvora, dáte ji na stůl, taplou a útočící na hráče, na kterého útočí Hans, případně jejich Planeswalkera. A pokud to potvora není, dáte si ji do ruky. Když tuhle potvoru na stůl položíte, spustí se další trigger, Delayed Trigger, který nutí tu potvoru a Hanse si navzájem zabojovat. Naším úkolem tedy bude Hanse před tímhle setkáním ochránit nebo ho na něj nějak připravit. Naprosto skvělá nová karta je Mithril Code, který instantně umožní poskytnout Indestructible Hansovi a ochránit ho před velkou potvorou. Případně tu máme Anaru Wulvit Familiar, která vyšla ve stejné edici a poskytuje v našem kole našim komandrům Indestructible. Vigor je naprosto skvostná adice do tohohle z toho balíku, protože namísto toho, aby Hanse ochránila, ho dokonce posílí. V momentě, kdy vy Vigor otočíte pomocí Hansovy ability, položíte ji na stůl a oni si zabojují, tak Vigor preventuje všechny svoje damage do Hanse a místo toho na ní položí 6-1-1 counterů, což je naprosto skvělá abilita, a v dalších kolech, pokud Hansem budete útočit a už bude velký, tak se bude navzájem posilovat s jakoukoliv potvorou vy zvrchu otočíte. Dál tu mám klasický Dark Steel Plate, který opět poskytne Hansovi Indestructible, čili splní jeho účel. No a protože se jedná o delayed trigger, tak máte možnost na to bojování reagovat a uvádím tady tedy i 2 instanty. Tam je Safekeeping a Tyver's Stand, které nám instantně poskytnou Hansovi Hexproof a Indestructible. Tím bychom měli zajištěnou nějakou tu ochranu Hanse před setkáním s různými velkými potvorami,
a můžeme se tedy pověnovat tomu, jaké potvory do toho balíku dáme. Než se tak ale stane, mám tady ještě jeden poklad a tím je Magebane Armor, který poskytne vaší potvoře +2/+4 a preventuje denní všechny non-combat damage. Byť se to nezdá, tak fight je non-combat, takže i non-combat damage ze zdrojů otočených pomocí Hanze do něj neprojde a i kdyby, tak bude mít 8 dozadu, což málo co zabije. Tahle ten armor navíc skvěle poslouží v momentě, kdy my budeme splachovat stůl pomocí některého z červených board wipeů, takže rozhodně zvažte tohle tu kartu v tomhle balíku i mimo jiné kvůli tomu důvodu specifického damage based způsobu zbavování se potvor v červené. Teď k těm potvorám. Museli jsme si vybrat nějakým způsobem, jaké potvory v tomhle balíku zahrneme. Jasně, dalo by se to postavit jako takový good stuff, nebo respektive velká červená zelená monstra, což pro někoho může být dostatečně zajímavý balík. Nicméně, vzhledem k tomu, že se snažím v těch kuchařkách zahrnout nějaké zajímavější přístupy k deckbuildingu, tak jsem si tady nastavil takový trošku limit a vybral jsem si dinosaury. Pokud někdo z vás teďka neví, proč zrovna dinosaury, tak pravděpodobně neměl tu čest potkat se z Limited v prostředím v Ixalánu, kde těch dinosaurů pobíhalo spousta. Uvedu vám tady teďka dva zástupce, jedná se o Polyraptor a Silverclad Ferocidons, což jsou obě dvě dinosauří potvory, poměrně velké, ale mají společnou jednu věc, a sice abilitu Enrage. Ta funguje tak, že pokud do některé nebo pokud do dané potvory dáte damage, spustí se nějaký efekt. V případě Polyraptora, pokud Polyraptor dostane damage, vytvoříte si jeho kopii. V případě Silverclad Ferocidons, pokud do nich přijde damage, tak každý oponent sekne permanent. V momentě, kdy tuhle potvoru otočíte a Hans do nich kopne, automaticky spustí jejich Enrage a tudíž dostanete ten efekt rovnou, nehledě na to, že ta potvora útočí na vašeho oponenta a ten bude možná blokovat a tudíž ji spustí znovu. Většina dinosaurů má tuhle tu abilitu, takže s Hanzem budou naprosto skvěle fungovat a ještě k tomu náš balík dostane tahle ten nějaký nový twist nebo takový nový přístup. Jako další dinosaury tady uvedu například Ripjaw Raptor, který vám při spuštění Enrage lízne kartu. Dál tu máme Apex Altisaur, který když dostane damage, tak fightí s nějakou potvorou, kterou nekontrolujete, což mimochodem spustí znova Enrage a vy tím pádem můžete vyzobat potvory s celkovou silou 9 a Apex Altisaur vám tady furt vydrží, respektive 8, pokud dostane první kopanec od Hanze. Dále je tu Needletooth Raptor, který dá za 5 damage do nějaké potvory, kterou kontroluje váš oponent, takže takový řeknu targeted removal nalepený na dinosaura, to rozhodně nepřijde na zmar. A pak tu mám na posledním místě na tomhle slajdu Rondis Rage of Ancients, což je sice drak, nicméně co si budem povídat, draci, který nelítají, by měli být tak trošku dinosauři. A navíc tahle ten generál z Forgotten Realms má i abilitu Enrage, takže ho budeme považovat za takového řeknu čestného dinosaura. Uvedu ještě pár dalších dinosaurů, abychom nepřišli zkrátka. Je tady například Suncrowned Hunters, což jsou sice commonoví dinosauři, nicméně v tomhle balíku, pokud stavíme nějaký, řeknu, stylem nebo typem potvor omezený balík, tak rozhodně i takovouhle kartu můžeme hrát. Dál tu máme Cacophorona, který odtapuje permanent, takže může fungovat jako rampa, nebo případně pokud rádi hrajete nějaké tapovací utility artefakty, tak i ty vám může odtapnout, anebo Ranging Raptors, kteří vám vyrampí z balíku nějaký land nebo basic land a přímo na stůl taplí. Opět připomínám, že pokud tuhle potvoru otočíte, tak vlastně tu Enrage abilitu buď spustíte dvakrát, protože za prvý do ní kopne Hans a za druhé někdo bude blokovat, anebo vám ta potvora zůstane na stole a budete ji moct využívat dál. Když už se dostávám k tomu, že budeme ty potvory využívat dál nebo ten Enrage spouštět pravidelně, tak si teďka ukážeme pár karet, které nám k tomuhle tomu třeba poslouží. Jako úplně první tady mám kartu s Tařičkou, s Odyssey, mně blízkou, jedná se o 6-6 osmimanovou Ashen Firebeast, což je potvora, která nám umožní za dvě many střelit za jedna do všech potvor bez flyingu. Harbinger of the Hunt, což je karta z Dragons of Tarkir, z mý nejoblíbenější pláně, která nám tohle to umožní za 3 many. Hailstorm, což je instant, který dá za 2 damage do všech útočících potvor a za 1 do vás a všech vašich potvor, což může fungovat jako naprosto skvělý
combat trik, pokud na vás útočí spousta malých potvor, anebo pyrohemia, což je změněná barvou Pestilence, aneb karta, která vám za 4 many enchantment umožní střílet za jednu červenou do všech potvor a všech hráčů a enrage spouštět tím pádem pravidelně. Jeden z největších podle mě pokladů v tomhle tom balíku bude Rite of Passage, který říká, že kdykoliv vaše potvora dostane damage, tak dostane i jedna jedna counter a vy tím pádem můžete ty damage do nich střílet třeba pomocí pyrohemie nebo některé z těch prvních karet, které jsem uvedl, opakovaně a jenom je posilovat, protože vždycky ten jeden damage, který dostanou, vy vynegujete svým způsobem tím jedna jedna counterem a můžete enrage spouštět do kolečka, dokud máte manu. No a pak tu mám spíš tak jako pro flavor nebo pro příchuť takové speciální dochucení, které je spíš z té slabší stránky. You Look Upon the Tarrasque, což je potvora z D&Dčka z Forgotten Realms. Nicméně v magicovém podání je tahle ta karta dinosaurem nebo subtyp dinosaur, takže se do tohohle balíčku hodí. To, jak ji můžeme využít, je například, že zachráníme Hanse před tím, aby dostal velký kopanec, nebo ji můžeme použít v klíčovém kole jako mlhu, čili zabránění damageu do nás, anebo vyprovokujeme všechny potvory, aby blokovali některou z našich potvor z enrage nebo i bez a zbavíme se tak velké části oponentských stolů. Pokud se chcete trošku odchýlit od toho dinosauřího směru, tak najdete v červené speciálně spoustu karet, které se spouští, když dostanou damage. Jako zástupce tady mám třeba Feldna, Ronom Excavatora. A nebo naopak, pokud se chcete do toho dinosauřího tématu položit, tak můžete zahrnout i dinosaury a karty s nimi hrající, které nemají enrage abilitu, kam patří třeba Forerunner of the Empire, který vám připraví dinosaura na vršek balíčku při příchodu a vy ho pak s jistotou Hansem otočíte, anebo Thundering Spineback, 7-manového 5-5 dinosaura, který posiluje vaše ostatní dinosaury a pokládá další dinosaury na stůl. Když už jsem zmínil tu manipulaci s vrškem balíku pomocí toho Forerunnera, tak tady uvedu ještě závěrem pár dalších karet. Jedná se o klasické manipulační kousky, jako je Scroll Rack nebo Sensei's Divining Top, od kterého bych vás možná trošku chtěl spíš, řeknu, zradit nebo spíš odvrátit. Ta karta je skvělá a v tomhle balíku bude fungovat moc dobře, nicméně používejte ji trošku s rozvahou, abyste nehráli nekonečná kola a netočili s tou káčou do kolečka, neotrávili všechny své oponenty. Místo něj můžete hrát třeba Brainstorm, který vám umožní tahle ten efekt spustit jednou, ale zase vám místo sebe rovnou lízne kartu. No a nebo pak můžete hrát tutory, jako je Worldly Tutor nebo Sylvan Tutor, který vám obě dvě tu kartu nebo tu potvoru, kterou si najdete, dáte na vršek balíčku a opět si ji připravíte pro Hanse. Pokud chcete být trošku víc budget nebo možná i trošku slabší balík, tak si můžete zahrát Brutalizer Exarcha, který vám najde nějakou potvoru a dá vám ji opět na vršek balíčku. Tím bych měl nějakým způsobem tehle ten balík popsaný. Doufám, že se vám tahle ta dinosauří varianta našeho skautského vedoucího Hanse líbila. Opět, pokud máte k balíku nějakou výtku, tak mi to rozhodně dejte vědět. No a pokud se vám tohleto video líbilo a těšíte se na jeho další vydání, tak vám tady poodhalím trošičku, co nás čeká. V září nám vychází nová edice Wilds of Eldraine a já můžu už teďka říct, že v té edici vychází spousta zajímavých generálů. Tady máme třeba některé z už ukázaných karet The Goose Mother, což je zelenomodrý generál, který vytváří jídlo a funguje skvěle třeba s našima Gilded Goose kartama a podobnýma ptačíma a i food zaměřenýma kartama. Dále tady Hilda of the Icy Crown, generál, který mě velmi láká. Nevím, jestli o něm budu psát, ale rozhodně si ho zkusím doma postavit. A pak Ariet of the Charmed Apple, opět generál, který mě opravdu velmi láká, velmi těší a myslím si, že bude v multiplayeru skvěle fungovat. Kteří generálové budou nakonec v té trojce receptů, které v kuchařce zahrnu, to vám teďka nepovím. Nicméně některý z generálů, kteří se do toho mého výběru nedostanou, se třeba vyskytnou v onom hlasování a vy budete mít možnost ovlivnit, kterému z nich se budu dál věnovat.
Chtěl bych vám teďka moc poděkovat za pozornost, že jste to dokoukali až semka. Budu moc rád za jakoukoliv reakci. Nezapomeňte nám dát like, pokud jste to našli na Facebooku, subscribe, pokud jste na YouTube a zazvonit si zvonečkem, ať vám ta další videa neutečou. A pokud máte chuť něco napsat nebo se podělit o nějakou tu zkušenost z EDHčka, případně v ideálním případě s některým z balíků, které jsem předestřel, tak rozhodně budu moc rád za jakoukoliv reakci v komentářích tohohle videa a budu se těšit u některého z dalších videí nebo článků. Mějte se moc hezky.